Na slavnostním večeru ve španělském sále Pražského hradu byla předána prestižní ocenění Národní cena kvality České republiky. Elitní cenu získali jen ty nejlepší firmy a podnikatelé. Prokázali tak schopnost konkurovat na světovém trhu a zároveň nabízet vysoce kvalitní produkty. Národní cena kvality je v celém světě považována za nejvyšší ocenění, jaké může firma nebo organizace získat. Hvězdou letošního ročníku Národní ceny kvality České republiky se stala nezisková organizace Šance na vzdělání. Jejím zřizovatelem je společnost Centrum andragogiky. Národní cenu České republiky za společenskou odpovědnost si osobně převzala předsedkyně správní rady Marie Jírů. Společnost Centrum andragogiky je moderní, stále se rozvíjející vzdělávací a poradenská instituce. Společnost je akreditována Ministerstvem školství, zdravotnictví, vnitra a také Ministerstvem práce a sociálních věcí k poskytování různých vzdělávacích činností a služeb. Současný rozvoj vzdělávacích aktivit si vyžádal výstavbu nového školícího areálu, který se staví na místech bývalé cihelny. Nové školící prostory poskytnou zázemí pro vzdělávání a další rozmanitou činnost. Kvalita je dneska faktor, který rozhoduje o tom, jestli budeme jako společnost, jako země úspěšní a nebo budeme zaostávat. A do té kvality patří jak ten potenciál lidí osobního přístupu, tak tam patří i to, co třeba rozhoduje v té oblasti konkurenceschopnosti, to znamená například oblast vývoje, výzkumu, aplikace. A to jsou všechno faktory, které je potřeba podporovat, aby naše firmy a celá naše země byla úspěšná. Tady se také oceňují firmy za tu společenskou zodpovědnost, to znamená za to, jak působí směrem ke svým zaměstnancům, jak působí navenek, jak nesou také určitou spolu zodpovědnost za region a oblast, město, kde žijí. Součástí předávání byl i bohatý kulturní program. Na slavnostním gala večeru vystoupili solisté opery Národního divadla. Nezisková organizace Šance na vzdělání získáním tohoto prestižního ocenění prokázala, že patří mezi světové špičkové odpovědné organizace. Gratulujeme neziskové organizaci Šance na vzdělání a také jejímu zřizovateli společnosti Centrum andragogiky k získání Národní ceny České republiky za společenskou odpovědnost. Blahopřejeme k vítězství a děkujeme za vaši odpovědnost.